Лот. Пойд, море. До того. Море, беги с твоим forever, вола тогда. Patrick Hussle uvádí Faily Dominika Hucla. Pojď. Hucla. Jste hodí do toho. Sticha. Tak dělej kurva, diváci na to čekají. To je debil. Sem na to, už na to sem. Tady celý zničil. Matez. Půjď tě na kameru.